Takže ahoj lidi, vítám vás z dnešního videa. Dneska tu máme recenzi na mangu Day Dark. Recenze bude jenom na první dvě volumka. Myslím si, že teďka je v preorderu třetí a možná už se dá dokonce i koupit, takže zatím to ještě nemám, ale po tom to budu určitě kupovat. Manga Day Dark je od autorky Doro Hedoro a toto je, nevím kolikátý její dílo, ale nejnovější, od roku 2019 tejto mangu píše. A Doro Hedoro končilo v roce 2019. Podle mě zajímavý na této manze je, že i na Doro Hedoro, že ta autorka to myslím, že píše celý sama, takže proto to píše tak dlouho, že nemá žádný pomocníky. A musím uznat, že její artwork je super a hodně se mi líbí. Ale nejdřív bych si chtěl zastavit nad tím, jak tady ta manga je udělaná, protože tady to je podle mě jedno z nejlepších volumek, který mám ve své sbírce, protože už jenom číst a držet tady tu volumku v ruce je slast a užívám si to, protože tady ta volumka je prostě kvalitní. Je to od Seven Seas a to dělá kvalitnější mangy, sice dražší. Tady máte to první volumko a nějak takhle to vypadá uvnitř, abyste měli nějaký přehled. A prostě je to kvalita. Ty stránky jsou kvalitní, určitě to není nějaký levný papír jako od třeba Shonen Jump mang a nebo od jiných, prostě je to super kvalita, obal je dokonalej, má to i lesklý předek, ale od toho se také odvíjí cena, která je $14, takže je to prostě dražší volumko a musíte si to kupovat spíš v preorderu, abyste si to jako mohli dovolit. Za mě to přijde moc drahý, když bych si to kupoval normálně. Já jsem to naštěstí koupil od slečny za 180 Kč, takže já jsem měl dobrou cenu, ale teďka budu kupovat asi v preordere. Tady máte ještě volumko druhé, to je taky úžasný a vypadá to, že každý volumku bude mít jinou barvu, takže to se mi líbí. Dokonce tady ta manga obsahuje hodně barevných stránek a jestli vám tady rovnou nějaký ukážu, takže hnedka první stránky, takhle si to ukážeme. První stránky jsou hnedka barevné, takhle jedeme, můžete vidět, nemůžete, protože tady to není. Hnedka tady máme barevné stránky a podle mě to vypadá úžasně, takže mi se to hrozně moc líbí. Teďka něco k té manze. Tady ta manga je od autorky Doro Hedoro, jak už jsem říkal, a proto je trošku jiná. Já jsem slyšel, a to jsem si o tom trošku načel, je, že prostě ty mangy jsou hodně sci-fi a hodně divný. A tady to není výjimka, protože tady to je největší sci-fi, který jsem kdy četl, jakože největší prostě, nevím, nechápu to prostě, o co tam go. Ale hrozně mě to bavilo a užíval jsem si ze stu hlavního hrdiny. Main charakter za Sanko je prostě normální kluk, normální člověk, ale říká se, že když ho zabije někdo a veme jeho kosti, tak se mu splní jakýkoliv přání. A proto každý ve vesmíru chce prostě zabít a chce si splnit jakýkoliv přání. Takže má těžký život, už od malička ho prostě lidi chtějí zabít, má svého osobní robota, který vypadá jako batůžek a tam se potom rozloží. Je to hodně zajímavý. Potom tam je ještě další zajímavý charakter a to je Smrt. A Smrt, to nebudu spoilovat trošku, ale prostě Smrt je super charakter a já si užívám jejich interakci. A je to dost zajímavý prostě čtení, je to ve vesmíru, hodně věcí, které jen tak nikdy neuvidíte. Zajímavý prostředí, planety, lidi, prostě je to super. Já bych o tom řekl, že je to taková velká clown fiesta. Zatím nějaký příběh velký v tom nevidím, prostě je to jenom, jak tam žije v tom vesmíru, přežívá, lidi ho chtějí zabít, on sbírá kosti, aby se mohl ochránit a vylepšit si svoji zbroj třeba, nebo svoje zbraně. A takovýhle. Osobně bych řekl, že by bylo podle mě lepší začít tím Doro Hedoro, ale to je bohužel víc autostop než tohle, takže bohužel. Ale z toho, jak jsem na to koukal, tak to má propracovaný příběh, je to dokončený, takže to by se lidem mohlo líbit. Takže tejto bych bral asi jako až druhou mangu od ní, protože prostě tejto teprve začíná, potrvat dlouho a je to divný. Je to prostě divný, nevím, co bych o to víc řekl. Mě to osobně strašně moc bavilo, tyhle ty volumka se čtou docela rychle, podle mě do půl hoďky maximálně, to máte přečtený možná trošičku dřív. Takže to já hodně rád, ale nevím, jestli bych to všem doporučil, mě to bavilo, dal bych tomu tak 7 z 10, je to zajímavý a nevím, co od toho čekat dál a proto to chci číst dál. Co se tam bude vyvíjet, nějaký vztahy a takovýhle, nějaký bláznoviny, který se tam dějou, nějaký zvraty, tak na to se hrozně těším, protože v těch dvou volumkách toho tolik nebylo. Ale určitě to zajímavý čtení, který bych doporučil. Ale pokud si to koupíte a nebude se vám to líbit, tak to je taky šance. Pokud máte rádi prostě divný sci-fi, tak tohle bude přímo pro vás a podle mě vás to zaujme. A pokud máte rádi Doro Hedoro, tak určitě do toho jděte. Takže doufám, že se vám dnešní kratička recenze líbila. Dejte like, odběr a pro další recenze čus.